dal na štít jméno všestranného tvůrce a myslitele Jary Cimrmana, a které se rozhodlo uvádět výlučně jeho hry. Stalo se tradicí, že vám před uvedením vlastního Cimrmanova dramatu přiblížíme autorovu osobnost úvodním seminářem. Ten dnešní bude s ohledem na větší rozměr hry poněkud kratší a jeho téma by se dalo vyjádřit slovy Cimrman a historie. Na úvod vám povím několik historických dat. 26.8.1278 bitva na Moravském poli. 35.1434 bitva u Lipan. 24.8.1572 Bartolomějská noc. 21.6.1621 poprava 27 českých pánů. 27.7.1896 čtvrtý kongres druhé internacionály. Dáte se, co mají všechno tato data společného? Všechno tato data jsou nezapamatovatelná. Problémem zapamatovatelnosti historických dat se, pokud víme, zabýval pouze Jara Cimrman. Úvodu své knihy Historie and Memory si položil otázku, jakou funkci má historická událost? A hned si také odpověděl dvojí. Za prvé, událost ovlivňuje chod dějin, za druhé, událost se stává dějepisným učivem. Historikové mývají tendenci druhý aspekt podceňovat, ale Cimrman snesl přesvědčivé důkazy, že druhá funkce dějinné události je stejně důležitá jako první, ne-li důležitější. Tak co se například stalo roku 1775 u Chlumce nad Cidlinou? Oddíl vojska zahnal několik desítek sedláků do rybníka. Událost sama se tedy týkala asi jedné stovky osob. Jako dějepisná látka pod názvem Bitva u Chlumce zdeptala tato šarvátka miliony žáků i učitelů. Nevíme přesně, kolik sedláků u Chlumce padlo, ale rozhodně méně než nedostatečný zadezmalost tohoto dějepisného učení. Počítali jste padlé, volá Cimrman na adresu historiků, ale spočítá někdo ty statisíce dětských traumat, rodinných tragédií, zákazu vycházení, tělesných trestů, disciplinárních řízení s učiteli a sebevražd školních inspektorů? Ne, pánové. Historická bitva napáchá často větší škody v učebnici, než na válečném poli. Cimrmanovy úvahy ústí v logický závěr. Politikové by měli myslet nejen na to, co svými skutky způsobí v dějinách, ale i na žáky, kteří se o tom budou muset učit. Pro důležité akce, které vejdou do historie, by měli proto volit zapamatovatelná data. Cimrman podrobil ostré kritice císaře Ferdinanda II. Za popravu 27 českých pánů 21. června roku 1621. Objektivně uznává, že volba 21. června pěkně koresponduje s 21. rokem. Zároveň se však ptá, byl by pro mocného Habsburka takový problém popravit o 6 pánů méně? V případě, že by to problém byl, mohla by se poprava konat o 6 let a 6 dní později, čím by se nám dvoučíslí 27 ozvalo celkem třikrát. 27 popravený, 27. června 1627. Já sám na Ferdinandově místě, přiznávám se Cimrman, bych posečkal s popravou na 30. červen roku 1630. Pravda, školy na hlavách by byly o něco větší, ale o tom není škod v hlavách škola a o mládež by nám mělo jít především. Dejme Cimrmanovi za pravdu, kdy třeba u Velké francouzské revoluce roku 1789 začalo do kulatého letopočtu počkat s útokem na Bastilu pouhý rok. Ale nejde jen o historické události, i data narození význačných osobností by se mohla volit
uvážlivý. Cimrman v této souvislosti apeloval na rodiče s vysokým inteligenčním koeficientem, u nich je nebezpečí, že přivedou na svět génia, aby těhotenství s ohledem na to plánovali. Například, že se Albert Einstein narodil v roku 1879, není pro jeho rodiče dobrý vysvědčením. Ostatně sám Marš Vertík označil ve své školní slohové práci tatínka za ukopeného až zbrklé. Jak se blížil kulatý rok 1900, Cimrman byl nervóznější a nervóznější. Cítil, že v tomto zapamatovatelném roce by se mělo odehrát co nejvíce světodějných událostí a významné muže své doby k tomu tlačil, ale ne všude uspěl. Například jeho dopis císaři Františku Josefu I., aby v roce 1900 buď odstoupil nebo zemřel, přijal panovník s vyslovenou neradivostí. Cimrmanovým úspěchům naopak patří založení australského státu. My ho letos založili Australné svůj svaz 1.1.1900. A jak máme zjištěno, hemží se to v žákovských knížkách našich protinožců občanské nauce samými jedničkami. Maxi Planckovi pomohl Cimrmanciho kvantovou teorií, takže ji stihl v kýženém roce 1900 zveřejně. Úspěšný byl i jeho zájezd do Velké Británie, kde popohnal váhající Angličany v založení Labour Party. Nejvíce práce měl s Leninem. Když se Cimrmanovi nepodařilo odradit ho od vydávání časopisu Jiskra varovným telegramem pozor, z Jiskry vzejde plamen, tlačil alespoň k vydání v roce 1900. Lenin to stihl na poslední chvíli v prosinci. Vyčerpalo ho to však natolik, že jak vzpomíná legenda Konstantinovna Krupská, ještě nikdy neměli u Leninu tak vypráskaného dědu mráze. Musíme s lítostí konstatovat, že tyto Cimrmanovy názory nenašly širší odezvu ani dnes. Vezměme například volbu prezidenta Václava Havla 29.12.1989. Kdo si to bude pamatovat, že? Kdyby byl mezi poslanci tehdejšího federálního shromáždění alespoň jeden Cimrmanolog, který by ukrotil spontánní dychtivost starého komunistického parlamentu mít už na hradě svého oblíbeného disidenta. Dala by se jeho volba pozdržet o 3 dny a naše děti se mohly krásně učit. První prezident po pádu totality, 1.1.1990. Škoda. Já vám děkuji za pozornost. Když se Cimrman zamýšlel nad českými dějinami, upozornil na jeden zajímavý jev. Velké evropské události začasté počínají v Čechách, konkrétně v Praze, a zpravidla takzvanou defenestrací. První pražská defenestrace zahájila revoluční bouře husitské a tím i celoevropskou reformaci. Druhá defenestrace v 17. století strhla náš kontinent do víru 30leté války. Jak je pro Cimrmana příznačné, podrobil pojem defenestrace důkladnému zkoumání. Ve své práci The Fensterpolitik píše: defenestrací se obecně míní vyhození jedné nebo více osob z místnosti okrem ven. Není to však přesné. Ne každé vyhození z okna je defenestrací. Dojde-li k němu například při manželské hádce nebo v závěrečné fázi taneční zábavy, pak se o defenestraci v pravém slova smyslu nejedná. Osoby oknem prohazované musí zastávat nějakou význačnější veřejnou funkci. Položil se také otázku, proč se naši předkové povolovali nepohodlní činitelů raději oknem než dveřmi. Podle něho tu zřejmě zapůsobila letitá zkušenost, pregnantně vyjádřená příslovím, vyhodíš do dveřmi, vrátí se ti.
obráceným postupem, tedy defenestrací, se nebezpečí návrat do funkce minimalizuje. Ovšem jen za předpokladu, že je budova dostatečně vysoká. Zdařilou defenestraci lze proto provádět jen v urbanisticky vyspělých zemích. Ale ani zde nemusíte vždy 100%. Za dokonalou považoval Cimrman defenestraci první. Vyhození pražských konšelů z novoměstské radnice, pod jejímiž okny byla nejen tvrdá dlažba, ale i hroty sudlic a kopí ozbrojeného davu. Druhá defenestrace v 17. století doplatila na ekologickou zaostalost Prahy. Pod okny Královského hradu se po léta vrstvily nejen odpadky z kuchyně, ale toto smetiště sloužilo i pro pravidelnou skartaci státních spisů. Bez vážnějšího zranění, čímž celé defenestraci ubrali na efektu a diváky vysloveně zklamali. Za ostalým zemím, kde se prakticky nevyskytují patrové budovy, Cimrman defenestrace nedoporučoval. Poukázal například na fiasko, kterým skončil pokus o vyhození prezidenta afrického státu Nyamangbati z okénka jeho slavněné vládní kýše. I defenestrace v jurtách. Zvláštní kapitolu věnuje Cimrman defenestračním pokusům v zemlijankách. Klasická zemlijanka bez okén nepřichází samozřejmě v úvahu. Ovšem luxusní zemlijanky oligarchů se stropními okny defenestraci v zásadě umožňují. Ale je tu jiná potíž. Defenestrovaný funkcionář se po několika vteřinách vrací na své místo. Děkuji vám za pozornost. Vážení přátelé, teď měl potíku přistoupit Zdeněk Syna, ale stala se taková nemilá věc. Jak vystupoval po schodech ze šatny, se rozsypal mu text tedy. Tam sbírá ty tři papíry. Když jsem poslali, to nějak zachránil, ale já opravdu nevím já. A teď mi napadá, že bychom ten čas, který tady strávíme, že bychom mohli vyplnit jedním z Cimrmanových historických kvízů, kterým zpestřovat tím žákům hodiny dějepisu. Jestli by vám to nevadilo. Nevadilo, že? Tak dobře, tak já ho přečtu. Zní tak. Kterým ze světových vojevůdců mohl jeho spolunocležník říci na dobrou noc, zavři oko a spi. A to. Za A Janu Jiškovi, za B admirálu Nelsonovi, nebo za C generálu Kutuzovovi. Ale pozor, nestačí odpovědět A, B nebo C. Je třeba, aby žák svůj typ nějak logicky zdůvodnil. No, nebudu vás dlouho napínat. Správná odpověď je samozřejmě za A Janu Jiškovi. A to z toho prostého důvodu, že ani Nelson, ani Kutuzov nerozuměli česky. Mí přátelé, už je tomu 33 let, co jsme uspořádali zajímavou anketu. Naši diváci měli odpovědět na otázku, co se jim vybaví při slově blaník. Tak jak to dopadlo? Pro 5% respondentů tenkrát byl blaník značkou televizoru Tesla. 3% ho považovala za větroň, blaník, a 2% za kino na Václavském náměstí. 1% ze 100 dotazovaných, byl to člen tehdejších lidových milicí, odpovědělo
Řeklo, že Blaník je krycí název pro klidový stav útvarů a lidových milicí v mrtvém období mezi významnými výročími. Kdo počítal se mnou, tomu vyšlo, že plných 89% diváků správně určil, že Blaník je hora, níž podle pověsti dříve české vojsko. Tato anketa nám potvrdila, že blanický mýtus je v našem národě pořád živý. A nejsme, to vás možná překvapí, nejsme s touto pověstí v Evropě sami podobnou horu, jako my mají Dánové, Britové. Němci mají dokonce dvě. Co s tím teď budou posvědocení Němecek? Ale nepředbíhej. Akční rádius našeho Blaníku pokrývá pouze Čechy, Moravu a Slezsko. Slováci mají samozřejmě svou vlastní samostatnou nezávislou horu. Je to hora Sitno a najdete ji blízko Baňské Štiavnice. Mimo území naší republiky je pověst o existenci podzemního dřímajícího vojska takovou zašlou knižní slomínkou. Za to u nás, to asi dáte za pravdu, u nás ji zná snad každé malé dítě. A najdou se občané, kteří této pověsti i věří, nebo věřili. Například v roce 1971 vzbudila na okrese Benešov u Prahy rozruch aféra s loudňovickým traktoristou JZD Alojzem Jiráskem, autorem starých pověstí. Promiňte, traktoristou Karlem Chmelářem. Poslouchejte si, jak Karel Chmelář na událost z takzvaného normalizačního období po létech vzpomíná. Tak ty pole našeho JZD se táhnou až zemým Blaníku. Já jsem každý rok šel o jednu ty brázdy blíž. A taky jsem bral větší radice, abych se dostal louč. Je to slušná armada, co jsem vyvolal. A většinou jsou to věci, které teda musí pocházet z výzbroje. Vojenský. Tak jsem udělal v naší sídní tradi výstavku, takovou z těch vyvorálek. A nazval jsem to Jsou tam a přijedou. Pak nastaly ty oplejtačky. Lidí to teda mělo úspěch. A náhodě jsem narazil. Přijeli na to až z kraje, ve velkém počtu, a to s tím jako sleduju, jestli s tím nechci naznačit, že by měl někdo přijet a udělat u nás nějaký změny. Proti komu by nám jako měli pomáhat? To víte, já nemůžu říct, proti komu. Tak jsem řekl, že proti imperialistům. A to mě zachránilo. Všichni kamarádi říkali, to bylo od této moc chytrý, Karle, že jsi to takhle řekl. Zetor 25a. Proč má pověst o existenci podzemního vojska právě u nás tak silné kořeny? No, jedním z důvodů bude asi to, že na našem území pravděpodobně nejdříve vznikla. Vždyť první písemná zmínka o Blaníku je už z roku 1417. A to se nesmíte, to je doloženo. 1417. A tímto rokem byla odstartována série tzv. Zaručených zpráv o posvátné hoře. Na žebráckém panství u Zbyroha jistý lidový prorok sedlák Benedikt Ocásek. Ocásek je slušné jméno, ale on si tak opravdu jmenoval. Benedikt Ocásek. Tak já budu říkat jenom rolník. Tak to rolník. Ocásek tvrdil, že byl sám do hory uveden a spatřil tam spící rytíře, koně a hořící svíce. Jára Cebraman vidí příčinu vzniku a tak silné obliby pověsti právě u nás v zeměpisné poloze naší vlasti. Shodně s Palackým byl si vědom toho, a teď budu z Cebramanova přesně citovat, že jsme tu v Evropě jako zrnko mezi dvěma mlýnskými kameny. Ze západu nás naléhá imperialismus germánský a z východu nás drtí rozpínavost kolosu velkoruského. Není divu, že takto tísněný malý národ hledá si ochrany nadpřirozené, ano i zázračné, neboť jedině zázrakem lze tady přežít.
Zároveň si však třeba uvědomuje, že tato pověst jedním dechem dává národu naději a zároveň i pasivitu a spoléhání na cizí pomoc. Tato životodárná a zároveň zhoubná pověst by byla musela být dějinou praxí dávno vyvrácena, kdyby nebyla vymyšlena tak rafinovaně. Tak posuďte se, hned ten výjezd zachránců z hory, ten je podmiňován v pověsti tím, že národu musí být nejhůře. Kvůli tomuhle se Cibran zdepřátel se svým dobrým kamarádem Aloisem Vyráskem, autorem starých pověstí českých. Dopisem mu doslova napsal: Lojzo, protože blaničtí za celých 300 let habsburského útlaku nikdy nevyjeli, deprimuješ tak národ vyhlídkou, že to, co prožívá, není nic proti tomu, co tebe přijde. Druhou podmínkou mobilizace v Blaníku je skutečnost, že země musí být napadena ze čtyř stran. Pradávný autor pověsti se spoléhal asi na to, že k tak totálnímu ohrožení nemůže nikdy dojít. A k vyvrácení tohoto bodu došlo až v naší moderní historii. Jedné srpnové noci, v roce 68, jsme byli napadeni ne ze čtyř, ale dokonce z pěti a ještě k tomu z přátelených stran. A v Blaníku se nepohnula ani myš. Cibor vám nevynechal jedinou příležitost, aby se při svých osvětových přednáškách o českém Mrkově nějak nezmínil o Blaníku a nevysmál se naivní víře ozbrojené spáče. Ale pověst dělá tuhý život. Cibran vzpomíná, že na konci přednášek už se posluchači tvářili, že na rytíře nevěří a mnozí to potom na podpis svých arších vysprdili. Ale sotva za ním zapadly dveře, navázali přeteženou nit hůru o tom, kdo rytířů velí, jakou mají asi výzbroj a z které díry vylezou. Když Cibran poznal, že si náš lid nenechá svou oblíbenou pověst vzít, změnil taktiku. Rozhodl se, že blanický mýtus naopak ještě více spopularizuje, ale s takovým vyzněním, aby napáchal co nejméně škody. Jak to udělal, o tom se přesvědčíte, až zhlédnete jeho jednotky. Činohru Blaní. Málo by se uvědomuje, že nejvlivnějším masmédiem Cibranovy doby bylo loutkové divadlo. A proto Cibran napsal svůj Blaník pro loutky. Jak byl jeho zvykem, když začal psát, důkladně promyslel téma. V tomto případě důkladně se seznámil s horou Blaní. Jak to viděl, to nám prozradí jeho řez horou Blaní, který tady máme. Podle Cibrana to vypadá v hoře asi takto. Myslíte, že vlastní blanické vojsko odpočívá ve třech slojích. V levé sluji je vojsko z Moravského pole, střední skupina vojsk je od Lipan a v pravé enklávě je vojsko bělohorské. Tím Cimerman podle mě vyjádřil hezkou myšlenku, že bojovníci padlí v nejslavnějších prohraných bitvách našich dějin, dostanou příležitost napravit porážku budoucím vítězstvím. Velitelem veškerého blanického vojska je svatý Václav, to, jak vidíte, umístil Cimerman do samého vrcholu hory. Spojovacím článkem mezi ním a vojsky je takzvaná svatováclavská kancelář. Je to vlastně takový generální štáb, kde se řeší každodenní agenda, kázeňské přestupky, spících vojáků. Víte, že tady nechybí ani vězeňská cela, to se člověk cela a vlastně říže. Toto je komunikační šachtička. Tou padají rozkazy a nahoru se posílají hlášení. Podobnými šachtičkami, jenže jednosměrnými, je umožněno velení jednotlivých útvarů. Zbývá ještě takzvaná výzvědná chodba, tou je možno horu opustit, získat informace o dění na povrchu a s nimi se pak do kanceláře vrátit. No a ještě zbývají tyhle výjezdové chodby. Těmi by vojsko opustilo horu, když by to trhlo, a to buď
buď na západ nebo na východ, záleželo by to, odkud by to přišlo. Právě tady, přátelé, v prostoru té kanceláře, se odbývá děj činohry Blaní. Je to, abych vám to přiblížil, taková nejzajímavější součást rozsáhlé loutkové epopeje Járy Cimrmana, kterou jsme z ní vyloupli a upravili pro živé herce. V našem případě i pro neherce. Ale když jsme na tom s kolegou Smoljakem kdysi pracovali, vzpomínám si, že jsme se řekli, že by vás možná zajímalo, jak ta původní veršovaná loutková hra vypadala, a tak jsme kousek nacvičili. Ten kousek jsme nazvali Nevěřící vlasák, odbývá se na povrchu hory Blaník, a vyslali jsme kvůli tomu do Chrudimi dva členy souboru na takový rychlý kurz maňáskové techniky, a to jsou kolegové Redinger a Šimo. Neskáte už teď, ale budete muset ještě jednou, když vám řeknu, že kolega Šimon absolvoval na katedře maňáskové techniky s vyznamenáním. Absolvoval rulí kapusty, pohádce jak šlo zelí na mandr. Kolega Reining, tam to nebylo s vyznamenáním, ale skutečně jenom ovlásek. Absolvoval těžkou rolí zlého dusičnanu. Pohádce, jak se zelenina zvláznila. Pochopili své maňásky. A kolegu Bruckner bych požádal, aby se chopil hlavní úlohy. Ještě vám zapomněl, že to je důležité, že ta ukázka se odehrává přesně v tomto místě. No přesně ne, ale asi si to představujte tady v tom kouře. Po ukázce, která se líbí hlavně dětem, protože jich to málo, to bys bylo líbit. Líbí se dětem a mně. Po ukázce bude přestat, ne, bude potles, dosti dlouhý, a pak přestat. Pravdu má to těžký. To je pěkný strom, jak roste rovně. Povídali jsme si tuhle bezborovně, jestli v tomhle kopci někdo dříme. My vzdělaní lidé tomu nevěříme. Ale mezi žáky se to drží jako klíště. Musím je vzít sebou, až sem půjdu příště, abych jim pověst vymlátil z hlavy a pochvalu dostal od školní zprávy. Jak už měl by ti do hlaviček mlátit, musel jsem jeho projev zkrátit. Jsem Lanická stráž a čekám tady v sluji. Nemám rád ty, co o nás pochybují. Doufám, že jsem ho nezavedl. Ne, jen jsem ho přizavedl. Doufám, že se mu vrací barva. Zalezu zase do země jak larva. Spal jsem jako při zabití. Tuhý život mají mýty. Aby byl národ duševně zdrav, musíme mu je vymlátit z hlav. Jelikož chtěl národ mlátit, musel se mi opravit zase zkrátit. Dodal jsem mu trochu víry, teď zalezu do své díry. Jak narva. Těžký výlet v tomhle dusnu, každou chvíli někde usnu. Co to tu roste za houbu? Masák! Ještě jsem se nepředstavil, jsem učitel vlasák. Ukončím ty směšné spory, co je vnitru této hory. Kdo věří, že vojsko dříme v tomto vršku, tomu je třeba rozbít jeho bludné představy. Já se ti to nerýmuje. Ale to zas to sensluje. Co to slyším, divné hlasy? To bude ozvěna asi. Rozvěna asi, ha, ha, ha.
kdybych byl vychován ve víře, myslel bych, že slyším rytíře, že však jsem vychován vědecky. Dostaneš do hlavy dvě pecky. Málokdy se mi to stává, že mě takhle bolí hlava, jako bych dostal palicí. Také si dostal palicí. Ha! Jakého divného tvora vyvrhla z nitra ta hora? Dívám se skutečné na zjevení, nebo je to jen přestrojení? Díváš se skutečnou na stráž. Dobře, teď už na stráž. Přestaň už si mi pošklepky, nebo tě zastraší blbky. Chvíli jsem tonul v nesmyslech, už jsem však opět při smyslech. Poznávám tě, pěkný ptáčku ze zborovny kolegáčku. Dobře si to navlékl, za rytíře převlékl. Jsi Josef Chvojka, dějepis učitel, blanické pověsti šiřitel. Protože jsi národa parazit, musím tě do hory zarazit. Marné jsou tu všechny řeči, toho nikdo nepřesvědčí. Pochybnost mi nasá nevěřící vlasá. Nevolaj výraz, mám na líci, máš na líci, na koho bereš tu palici? Protože jsi národa pazák parazit, musím tě do hory zarazit. No, mám za to děti, že se mám nahradili. Měl jsem držet zobák raději. Pane řediteli, podívejte si za mě náhradu. Už jsem zaražen až po bradu. Protože nepřestával hubou mlátit, musel jsem jeho proslov zkrátit. S bojem děti, že to bylo hezké. Tam se hrabou Lojzovi staré pověsti české. Sedláček oral, hloubí jí zatlačil do země radlicí, kov na kov narazil, vyoral přilvice. Tak pověst náhala, jsou tam a čekají. Děti mé, neplačte, nezoufej, můj kraj, ruce pryč, cizáku, zde domov tvůj není, z hory se ozývá zlověstný dunění. Dám si pivo, dvě, tři, dvě. Poslední si cvrkot a mažu zpátky. Ale s tím pivem to nepřeháně, abych nemyslel, tak by se měl takový prkotiny jako poslední, že piju kafe, že vynalizli cvikr. No jo, rozumím, jen ty nejdůležitější věci. Yeah. Přesuny vojsk, prolévání krve, braní vozy v Čechách, Turci na Moravě, Maďaři na Slovensku. Už můžu jít. Probudím vojsko. Silbici.
co? Tak, řekni něco. A co? Co, to je jedno. Jde o to, jestli tě slyším. Tak třeba, nebo, no já nevíš, mě nic nenapadám. Řekni, já nevím, bože můj, máme tolik slov. Jakýkoliv slovo řekni. Těžký, co? No, třeba. Olobo. To je špatný, slyším. Jiný slovo řekni. Kráva. Pořád slyším. Teď se hlušec, jak mě slyšíte? Je to dobrý, neslyším. Říkáš něco? Říkáš něco? Jo, blbouné, blbá, hluchá, nadřízená. Nesvazný prima, ani slova neslyším. Vojstvo z pravdou, vojstvo z pohledečka. Lidská mrtvola, to si ještě rozmyslím, ale Bílou horu vám neodvolám, tam je to úplně jasný a nikdy nám to nevysvětlil. Nikdy!
Tak, já bych to shrnul. Teď se vám to hezky rozdělilo do tří částí. Na věci, které si ochoten odvolat, to je ten Václavák a tak dále. Na věci, o kterých budeš ještě přemýšlet, to je tady rytíř politická. A konečně tam byla hora, na které zatím trváš. Co kdybychom, Lerko, udělali takovou výměnu? Ty nám odvoláš Bílou horu a my ti necháme Václavák. A politická vrtvola? To si ještě rozmyslí. Potom se budu moc vrátit ke své druhé jízdě. Okamžitě. Tak hledajte, co vy to plně vlastně chcete? Tak já chci vět národu na pomoc po němačemu zlé, jo? A kvůli tomu mám prohlásit, že když je mu zlé, tak se výjíždět nemá. Dává to smysl? Dává to smysl? Nedobře se na to díváš, Lerko. Národus má vyjet na pomoc, když je mu nejhůře. Tak zní zákon hory. Ale to neznamená, že budeme sedlat v koně při každé lapálii. Tak Bílá hora byla podle vás lapálie. Tak byla to pravda trochu větší lapálie, ale zřejmě ještě nebylo nejhůře. Víte, a co až by se podle vás mělo stát taková pohroma? Dodneška, smile, dodneška se z toho nespamatovali. Furt to v nich je jako v koze. Jej, taky musíš jít úvahu, že jsme tenkrát neměli dostatek zpráv. No co jsme obě dvě věděli? Šup tak přijet Moraváka a ten jen pořád opakoval zle, matičko, zle. Víc jsme z něj nedostali. To není pravda, jak tě říkal, včil jsme v žiti, včil jsme v děti. To jste právě Václavovi zatajil. Znáš tam Beberko, že jsou slova, která se do svatýho ucha říkat nedají. Včil jsme v žiti, no. No prostě než to. No a jak se má velitel rozhodnout, když se mu tají, kde jsme? Co se pořád náš tu Bílou horu? S tím jsme se jednou protože vyrovnali, poučili jsme se z toho, tak jaký má smysl se v tom pořád? Ne? Pane Smil, měli jsme rozbor Moravského pole? Měli jsme rozbor bitvy u Lipan? A jaký byl důkladný? A po Bílý hoře? Ticho po pěšině. Není to zajímavý? No, je to dost. Rozkaz. Dnes 15. června leta páně 1848 vydávám tento rozkaz. Ne, panejku, zrovna bych to kontrolovat stráže, tak přišel mý rozkaz. Výborně, štěch. Celá naše země prožívá dnes vzrušené chvíle. Není divu, slavíme v tento den svátek významného světce, svatého Víta. Také v našem mladickém vojsku je jistě celá řada Vítů. Nezapomeňme jim poblahopřát. Všem nesmí být přitom narušena spánková pohotovost. Představím si to takto. Příslušného Víta všechny probudíme, poblahopřejeme mu a poté opět uložíme k spánku. Provedeme přednost na kanceláře. Pozor, množí se dotazy, co v případech, kdy je v jednom podíle více Vítů. Mají si všichni průzemní Vítové blahopřát také navzájem? No. V takovém případě je všem třeba dohlédnout, aby mladší Vít blahopřál starší Vít jako první, a ne naopak, jak se to stalo loni. Zároveň vás chci důrazně upozornit, abyste neucpávali větrací šaty pytli se senem. Váš Václav, tak já to třikrát popíšu, no, originálu uložím jako vždycky. Ano, moudrý rozkaz. Sám jsem neměl v těch gratulacích. Rozkaz! Tak tomu oni říkají rozkaz. Víte, vy vůbec, jak vybrá rozkaz? Rozkaz, to je polivětra. Druhá jízdní, na můj pohled, na Cezáři, do svedel. A tohle se myslel bych to viděl. Uslyší to vojsko a bude smatek. No vám, to je vrchní vedel, to je vrchní vedel. Hora se chvíje v základech, národ venku možná krvácí. A on nám sdělí, že mladý Vít má gratulovat starým. Vlastně to zdravíčko, mrtvolo. Podívej se, Veverku, ten rozkaz se pravda nevyslovuje přímo k tomu, co se venku děje. No, to jsem si všiml. No, ale jsou v něm cenné myšlenky. Jaké? No,
Vezmi si například, že díky tomu rozkazu víme, kolikátého dnes je. Kolikátého jsme? 15. června 1848. Tak, Moravský kole, Rypany, Bílá hora. Představte si tu krásu, když ten mydlář napřáh meč, kdyby Václav zval zadržkate mydláři a teď všichni na tom Malostranském náměstí by se otočili a tam bychom stáli v plný zbroji my, mladičtí rytíři. Promiňte, pánové, že se nám měšli do debaty, ale ta poprava 27 českých pánů nebyla na náměstí Malostranském, nýbrž na náměstí Staroměstském. No, to je přes vodu, no. No, to je tak pro přesnost. Jinak s tím hodnocením by ti bylo horské, vřele souhlasím. Kde se tu vzal, člověče? Dovolte, abych se představil. Josef Bohuslav Fojka, učitel dějepisu. A co tu pohledáváš? Víte, ona je teď v Čechách taková napjatá doba a stále se vedou spory. Jestli jste v Planíku někdo je, nebo jestli jste jenom pověst. Kolega Vlasák, on je přírodospitec, když se dověděl, že budu pátrat zem hoře, tvrdil, že tu nalezl jenom runu a svor, no ten bude koukat. Ustav se na svět, kdo tady. Otoče. Divný hodění, co tam nahoře nosíte. No nic, já jsem směr flex, no nic. Já jsem si taky umazal kaloty, když jsem probíral tím houštím. Smil flec nohavic. A čím vám to pustil? Rytíř smil flec nohavic. No tak tady pan rytíř se pokecá. Já ho kapku probodnu, ne? Mám tady posadce, tady rytíř všechno ztratí, položí několik dolarů. Přednost a Blaníku. Tak vy jste svatý Václav. Jsem rytíř Hynek z Michla. Dle jistých znamení usuzujeme, že se venku něco děje. Pověz, co víš. V celé Evropě to letos vře. U nás to začalo v červnu na schůzi ve svatováclavských lázních. Svatováclavské lázně, to zabych si, to bude teda potěšit. Poslali jsme o tu císaři do Vídně ostrou petici. Pomalu, co je to petice? To je z latiny, česky by se řeklo prosba. Češi poslali z lázní ostrou prosbu. Že chceme svobodu slova, shromažďování, náboženského vyznání, že si chceme sami volit vládu. Volit vládu? Já bych vás hrnal. Občané panovník. A představte si, že císař souhlasil, přislíbil konstituci. No to bylo slávy. Tančila se konstituční polka, pekly se konstituční rohlíky. A tenhle klobouk, co mám na hlavě, ten je také konstituční. No protože je o mnoho nižší, než kdyby nebyl konstituční. To nebyl.
Tedy poslechně, Maškaro, tady je vojenský ležení, rozumíš, co se v Praze peče a tancuje, nás vůbec nezajímá. Řekni, potřebujete nás nebo ne? Moc. No, vypravuj, popisuj lič. Ten Bindiškres, volali jsme na Žatým slovanský sjezd a on hned zesílil v Praze hlídky. A to víte, jak začnou chodit ulice nestráže po dvou pocech, tak to Pražáky znervózní. Celetné se něco semlelo, začalo se střílet, Bindiškrecová vykoukla z okna, nějaká zlodila kulka pic a bylo po ní. Dovedete si představit, jak to Bindiškrece dopálil. Hned vojsko do ulic, naši začali stavět barikády. Cože začali stavět? Barikády, takové hromady všeho možného. Kosky dlažební, pytle s písem, pískem, kredence, povozy, všechno. Jo, vozová hradba, no je. Ne, spíš jsou to jenom krámy. Ne, je to vozová hradba. Proto Žižka jí vymyslel. K nám přišli studenti a vzali nám na barikádu náš prádel. Jasná vozovka je to. Vzali nám studenti na barikádu náš prádel. Překrásný kousek s mým vlastním monogramem. Jsem věděl, že jde do tuhého, tak jsem mazal na Vlaši. A jsem k vám. Ty tedy myslíš, že je ten pravý čas? Že je nouze nejvyšší? No, císaři pánu se to mele ve Vídni, kdyby se mu to ještě sesypalo v Praze. Kolik má ten Vindiškrec mužů? 10 000. Kolik je našich? Právě to. My Češi žádné vojsko nemáme. Včera večer jsem se díval, kdo je na barikádě. 4 studenti, hostinský kaněrat, krejčí Suchánek, účetníkem. To je slabota. A paní rytíři, co jsem se chtěl vás zeptat, jestli to ovšem není vojenské tajemství. Kolik je vás tady v Blaní? No, není to vojenské tajemství, je nás tady nepočítané. Tak sláva, no to budeme v přesile. Podklady máme, pošlete to nahoru a uvidíme. Já půjdu šlo pro vás na ručky. Co? Roličky mi dáš? Jednu? Jednu to stačí. Nechce to. Asi spí. A? Za to. Kam to šlo? Nahoru. Stůj tady je to nebezpečný. Jinam si spí. A kdo je tam? Nejvyšší velitel. Nespůj tam, tady je to nebezpečí, takovýho placu tady je. A co bude teď? Teď musíme čekat. Řeknu vám, stejně vás obdivuju, takových let tu trpělivě čekáte. Zima je tu, vlhko je tu, co celý ten nový čas děláte? To většinou spíme. Takhle nepohodlně na kamene. No tak já ležím v knihách. A já skoro pořád sedím. Ležit v knihách, to ještě jde, ale horší to mají Slováci. Cože, oni jsou tu také bratři Slováci? Tady ne, mají svou vlastní horu. Ti mají, panečku, pohotovou. Ne jako my, aby se tam bálil. Slyšel jsem, že s jednou rukou, ne, nohou, s jednou nohou neustále ve třmeni, s hlavou obrácenou k veliteli, aby byli připraveni až řekne teraz! To je sice nepovedené, ale je tu psáno, že vojsko trpezlivo čaká v pivnici. To jste můj tak špatné v pivnici. Ale pivnice to není hostině, to slovensky znamená o obyčejný skle. No. Tak to jsou na tom hůř. Poslyšte, paní rytíři, jo, to jsem se chtěl zeptat. Jsou zde v Blaníku také ženy? Tak, ženy přímo ne. Jo. Co dobrého tady máme? Těši. Slepice. Ochechule. Máme tady jeskynky. Opravdu. Bohužel. Jsou si teda košklivé, že málo který voják musí s nimi něco začal. Ale nejdu se takový, to víš, je tu tma. Je to tak nebezpečné. Kouzla, čáry, že jo? Ne, ne, no
mohli by se přemnožit. A co mi tady potom? Pace, přednosta se s jednou spustil. Tady pan přednosta ten? Ano, tady v kanceláři. Ale děte. A dítě. A chlapečka nebo holčička? A přednosta u mě jenom holky. Jak je to děvčátko staré? Staré asi 150 let. No, tak to už je. Už je velká slečna, že? Ne, ještě peřince, ty rostou hrozně pomalu, ale neříkej přednostovi, že to víš. Tady se to tají, kdyby se to dozvěděl Václav, tam by je nepletěl. A kde je paní Jeskýka? On někde zalezá, když jsem tak jednou za Uherský rok. Jen vytáhnu paty, už si vymýš, Jeskýky. Slyšel jsi někdy, že by v Blaníku byly jeskyňky? To jsem slyšel dneska poprvé. Prosím, pohádka, dejme tomu, ale pověste. No řekni mi, smle, proč to děláš? Proč takhle plácáš? Já nevím, to mám asi z těch knih, že by to přečte a pak už neví, co je pravda a co je výmysl. A co si tady pan učitel o tobě řekne? Já s jeskyňkou 150 letý dítě. Já jí viděl. Nech si to, tak nejde a nejde, půjdu zatím zkontrolovat stráži. Jo, páni rytíři, to jsem se chtěl zeptat, co je na tom pravdy, že když se člověk zabloudí a stráví tady den, nahoře zatím uplyne celý rok? No, říká se to. No proč se ptám, já jsem totiž tří dní ve druhé B, tak až přijdu do školy, musím do třetí B. Ve druhé budu úplně jiní žáci, tak abych nebyl, nebych jim nebyl prosný, že? Jestli si ovšem ředitel za mě nenajde náhradu, když se tam rok neukážu. A to je náš ředitel, pes. Jak někdo rok chybí, už hledá náhradu. Páni rytíři, to jsem se ještě chtěl zeptat. Co je na tom pravdy, že prý se tady seno, oves, nebo dokonce koňský trus, mění ve zlato? Nejen koňský. Ano, tak já bych si potom něco malého, no malého, něco na památku vzal, kdybyste dal. Kdybych mu to neříkal, nestůj tam! Ale rovnou dvoják. Dnes 16. června za pán 1848 vydávám tento rozkaz. Panejku, zrovna když jste byl kontrolovat stráže, tam přišel rozkaz. Národ prožívá těžké chvíle. No. V mnohých krajích se neurodilo a tak venkovský lid doplňuje jídelníček sběrem lesních plodů. Začínají se týdat i potřebnější houby. Donesl jsem, že na ten Hřimovsku se začal jistým houbám říkat Václavky. S tím nemohu souhlasit. Něco jiného je, když se jedné od dítě šestek dostalo názvu Karlata. Karel IV. Je skutečně z Francie do Čech přivezl a vědomě tedy podstoupil riziko, že šestky ponesou jeho jméno. Ale co já mám společného s houbou, která se živí skvělým dřevem? Jestli si pelgřimovci myslí, že mě tím pojmenováním poctili, pak jsou na omilu, naopak, pěkně mě naštvali. Pár Václav. Vidíš, vidíš, pořád, že jsou rozkazy našeho knížete bez zubé. A jak jim to panečku dal? Jo, tak já to říkám, píšu a originál velký nějakou píšu. No a dej tomu nadpis. Rozkaz na houby. Řeknu vám, jsem skoro rád, že u toho nebudu, až to kluci dole rozbalí. My musíte máme totiž tu smůlu, že většinou umíme číst i psát, takže ty jeho rozkazy vidíme černý na bílý. Jsou na tom líp tamhle z Moravskýho pole, ty jsou negramotný, tak to jenom slyší a můžou si myslet, že se přeslechli. Moravský pole, vypadný, bílá hora. Pojďme, kudám, takže švi,
Češi jsou lišky, lišky. Nevyměníme velitele, budeme tady jenom hnít. Žižku na vás, to by byl panečku velitel Baníku. Tohle jsem neslyšel. Neslyšel? Tak já ti řekl ještě jedno. Pryč s Václavem Žižku na jeho místo. Vůbec nic neslyším. Tak já nevím, já mám dojem, že je živou pojko. Krásně žvete. Povídám, já tam Václava nechci, tam já Žižku chci. Nahoru změna. Co jsi to řekl? Smile, přečti článek 13. Ano, já už to nevydržím, já už to nevydržím. Napadne-li kdokoliv, ten článek 13, napadne-li kdokoliv být i slovně vrchního velitele hory, je povinností přednosti kanceláře strestnat ho mečem. Vydej soubojové meče. Tady je meč pro pana přednostu. A tady je meč pro výnoců. Víš ještě, že to nemám být obráceně? Bohužel, tak je to tady stojí, co? Smile, ty zneužíváš to, že špatně vidím a ty tvoje plechy nemůžu přečít. Nezneužívám, takhle to to je. No tak jo. Brank! No počkej, to věc. Přestávka! Přestávka, to je smůla. A já se zrovna zatočím. Tak pověste! No, to bude nová radosti. Přestávku, co máme. Konec přestávky. Brnc! Zase přestávka. Já mám takový pech a přitom se mnou zrovna. Víme se to jenom. Přestávky jsou úplné. Tělo není úplné pohybu. Pořád jenom spíme. Pane přednosto, nechtěl bych malovat čerty na zeď, ale v případě, že byste v Solovoji padl, vydal by mi někdo potvrzení, že jsem vás žádal o pomoc. To by mi ve vlasteneckých kruzích moc pomohlo. A byla by to zároveň omluvenka, že jsem zameškal tolik hodin, co? Omluvenky nepíšeme, pouze potvrzujeme. Tak já bych si to napsal sám, jestli byste mi půjčil brk. Ne. Konec přestávky. Rez! Ty nemečiár tohle vyrobil! Podředí mohlo být pod. A víte, že jsem docela rád, že mám tenhle ten kratší. Člověk je takový mrštíš, víc co tam vládá. Vím mě na meču. Tohle myslíš vážně? Je to tady zpravidlej, po třetím kole vím mě na meču. To není možné, Vojko, přeči, co tam je. Jsem už tam zakázáno nalížet do vladnických knih. No tam tak je, podívej se, kolik jste to tam je. To mám právě kolika zakázáno. Smile, já jsem po tím cvěkrnačtení čurka říkal, že už ho vynalezem, ale pak se mi nepřej. Tak dobře, ale čtvrtý kolo uděláme způsobem, nedáš, dostaneš. Ale macka máš ty. Macka mám já. Co to je, nedáš, dostaneš?
Ty si stoupni sem a já si stoupnu sem. Ty máš právo na jeden výpad. Když mě zasáhneš, je po boji. Když nebudu mít to právo, zase já. Do boje! Brance! Brance, jo! Jo! Jaká je to? To je někdo nějakého zámky nebo co? Ale to boje! Je to konec, když jsem se ještě nerozbojoval. No, ale pozor, pravidla nic takového nečítají. Je takové pravidlo. Zaběhne-li kdokoliv při souboji do cely a někdo ho tam zamkne, znamená to, že souboj vzdává a dobrovolně nastupuje výkon trestu. Ale žádný takový paragraf tady není. Ne? Tak tam od dneška bude. Kdo je pro? Já? Je někdo proti? Tady celá. Nikdo? Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak? Děkuji vám. Jak může trvat dlouho, než vydat níže rozhodnutí? No, rozhodnutí už padlo. Tak to mi uniklo. Níže se na vás hněvá, Chvojko. Přímo na nás? Na vás smrtelníky. Zejména pan Zimovský, kraj ho zahrnutí. Ano, ano, Verko vysloveně zaspal některé národní gardy do Prahy ani nedorazili. Chvojko, ty jako učitel bys v té věci mohl hodně udělat. Jo, inteligence by měla přesvědčovat. Burcovat. No ale nepouštět lehkomyslně slova do větru. No. Nějaký učitel, jak si jde do lesa, něco tam najde, přinese to domů, neví ani, co to je. Dá to na plotnu, řekne si, budeme tomu říkat tak a tak. Někdo se toho chytí a už je malé. A co bychom měli třeba jako na mé úrovni, přímo ve třídách? Klidně si to sbírejte, když vám to půjde, ale neříkejte tomu tak a tak. Já, tak a tak. Ne. Takže o předném výjezdu na pomoc Praze nic? Čekáme na další rozkazy. Ano, čekáme. Venku zuřej bitvy, Moravský pole, Lipany, Bílá hora. A tady se furt jen čeká. Ticho, celé. Pane rytíři, nechtěl bych souhlasit tady s panem tím kriminálním živlem. Tam na ta Bílá hora, to jsou kolikrát pro učitele horké chvilky. Moji žáci vědí, že tu jste, já vás normálně probírám. Na rozdíl od kolegy Bednáře, který se zbaběle drží osnov. Druhého jednoho nadaného žáka, jmenuje se Havránek. A já pořád čekám, že on zvedne tu svoji protivnou ručičku a zeptá se, a pane učiteli, jsou tam věru, co mám tomu chlapci říct? To je pořád Bílá hora, ale co mi tu věděli? Nejdřív nám to tady dvakrát cinklo. A kdy to bylo? Kdy to bylo? To bylo dvojitý cink 23. května 1618. Tak ten první cink byl Slavata a druhý Martinic, jak šukli z okna do hradního příkopu. No a pak Tvarokynic, a ta bitva potom? Kde bylo české vojsko, když přitáhl nepřítel k Bílé hoře? Válilo se v pražských krčmách. Ono to ani české vojsko nebylo, byli to většinou cizí žoldáci. Za 2 hodiny bylo po moji. Bába, 2 hodiny rozhodli o osudu země na staletí. Do tak krátkých bitev nemáme možnost ani zasáhnout. Vždyť jenom, než my to všechno probudíme, než se to nahoře rozhodne, teď do Bílošiny to máš nejméně takový 2 hodiny. A do Prahy to musíš počítat dobrý 3-4 hodiny. A to mluvím o jízdě, pěchota. Ta by dorazila až druhý den. S těmi bitvami to máš těžké. Některé bitvy jsou pro nás moc krátké a některé zase útulé. Bělohorská, ta byla krátká. A čekali neuměrně dlouhé, byla 30-letá, ta byla potom. Sníte si tady zbabělci! Já a moje druhá jízdní jedeme matičce Praze na pomoc. Teď si říkáte, že až se spustím, že se schromím, ale to jste nebyl. Padnu rovnou do sedla, co je věrné komory. Máňo, Máňo! Na pomoc jen s hrstkou věrných, to je odvážné. A trestné. Kolik má ten oddíl jezdců? Asi 37. Ach, není to mnoho, ale vidíš, že se by to mohlo alespoň vylekat. Je, hele, jsi spadl. Dnes 20. června 1848 vydávám tento bezodkladný rozkaz
Marinku, zrovna, když jste kontroloval stráži, tak to... Tak štěčtěno. Dlouho jsem nemlčel a vyčkával naše kliknavost a nerozhodnost Pražanů volá do nebe. Každý ví, že na takzvaném koňském trhu se dávno koně neprodávají. Co tedy ještě brání Pražanům, aby už konečně pojmenovali toto nejvýznamnější pražské náměstí jinak? Při té příležitosti bych rád připomněl, že dosud žádné náměstí v Praze nenese mé jméno. Pokud se tak stane, bylo by vhodné postavit místo mé malé sochy, sochu podstatně větší a instalovat ji na vhodnější místě, nejlépe v horní, nejchytnější části náměstí. Lidíš. Prodávají se tam koně? Neprodávají. Svatý Václav se o to musí říct i sám. Ale pane Přednosto, já bych vás chtěl upozornit, že ta nejživější část náměstí není nahoře, nýbrž uprostřed. Je Jiřická vodičkova. No tak to zařídíte, ať je nahoře živo. Hlavní průjezd Prahou tam udělají. Každý pro naší zemí projíždí, ať tu sochu vidí. Třeba se tam. Hlavu. Vždycky, když pojdete kontrolovat stráže, spadne rozkaz. Není to zajímavé? To já ti řeknu ještě něco zajímavého. Vždycky, když pak přednosta neodejde kontrolovat stráže, žádný rozkaz nespadne. Ano, to také, no. Promiňte, koukáte, je to zajímavé, samozřejmě. Mám zkrátka smůlu. Nikdy jsem neviděl, jak to padá. Vidíš, ale to jsi mi nikdy neřekl, jak to vypadá, když to padá. Jak to vypadá, když to padá. Normálně to žufne, když kontrolujete stráže. Nemáš něco proti kontrole stráže? Nemám. No tak nic tady prakticky neděláme, ještě kdybychom nekontrolovali stráže, to by ta morálka vypadala. Máte tady návštěvu. Vaše paní přišla. Domluvili jsme se přece, že se budeš chodit jednou za uharský rok. No jo, ono to utíká. To teď se ani nenadě a uherák je pryč. Hezká je. Pane Přednosto, vaše paní se hlásí. Ale ne, to ona se nehlásí. Jo, že zvítězíme. Ale ne. Jen dva prstičky tam strčíme. Co se půjdeme, ne? Ale ne, tohle je druhý dítě. Je hezká, ale jedno stačí. Bylo by vám to. Mladá paní, mohla bych si také podívat? Puč můj. Prosím. Povídám, puč můj. A to je to? Ale ne, nic se nic nestalo. Více se ti nic nestalo. Jistinky jsou strašně odolný. Z toho můžeš třískat vozem a nic se jim nestane. Podívej. Ještě se tomu směje. To je sranda, víš co, že? Ještě chceš? Jo, voštůl. Voštůl to má nejradši. Kde pak? Ta se jednou k smíchy umlátí. Kde paní se slovo hlásí? Kde pak si? Jedna bohatě stačí tu má. O, mladá paní, mohl by si i pochovat. Poč můj. Celý tatínek. Něco ti ukážu. Chceš vidět, jak zmizí? Ona umí mizet. Vychrá. Zmiz. Vidíš? A je pryč. No, bylo teda. A Rychlanská druhá jízda se nám vrací. Káže! Prav mučidla. Dobře, a dáme mu albánskou rukavici nebo kubánský kleště? Kubánský kleště ne, kastrovat ho nebude. Albánskou rukavici. Neslajte na mě knechty, půjdu sám. Tak pojďme, Verko, dej sem ruku. Jej, tyrana. Tak jsme se zase projeli, co?
Vybojovali jsme nějakou rozhodnou bitvu, co? Pomohli jsme národu. No co mlčíš? Přitáhni mu to. Chci vám nadolat, co furt nic, bolí to? Nebolí. Není možný chvíle, bolo se by měla žváda pokud, opravdu to nebolí. No opravdu, hejte, jestli tady nejsou strání binty, podívejte, já myslím, že to je velký výstek, je to úplně možný žlant. No teď to musí bolet, to mi neříkají. Nebolí to, abych řekl. Verko, nelží. To bolí. Ty nás chceš nasrat. To opravdu nebolí, tak co mám dělat? Nic tady nefunguje. Já se přiznám bez mučení. Vyrazili jsme z hory a přebrodili jsme Vltavu u Zbraslavy, že vpadneme do města ze směru, odkud nás nikdo nečeká. Jak pak vás strašně přivítal, vypravují popisu Ilič, dostali ho v Burkové na frak. Pánové, to budete koukat. To je to dost. To budete koukat, co nesu. Tak šupku, jestli zvolná zřetelně, ať to smel stačí psát. Dobře, tak já to vezmu od začátku. Tak v Louměvicích u hospody na dvorku zbourali chlívky. A postavili barikády, tak už to přeskočilo i na venkov. No. Vy jste kdo? Bohuslav Pojka, učitel. On je dnešní. Já jsem dnešní, tak už nám nenapínejte, jak je na tom Praha. Ale Praha to nedy. Ale v Louměvicích u hospody na dvorku zbourali chlívky a místo nich postavili krásný kuželník. Pomalu, co to je, kulečník? Napiš vozová hrenma. Kuželník, co vindiške, co naši. Ale v Praze už je po všem. A já jsem si řekl, koulí tady máme dost. Ta chodba je proto jako stvořená, takže šlo vlastně jenom o ty kuželky. Rome, Šupko, na štěta posíláme, kde všude se bojuje? No, kde všude? Se. Bojuje. Ale tak počítám, že nikde, pane přednosto. Jo, a ty peníze, co vybrali Louměvický na postání, dali všechny na ten kužel. Těch kuželek je 9. Já to postavím a zkusíme si to. Aha, halo, pane! Zatýká se v Praze! A já! Tak to je konec. To je konec. Já teď tu svoji... Oni teď budou vyšetřovat, budou šmejdit po těch barikádách. Je tam ten můj prádelník. Mám na něm ten monogram. Já bych tu moji omluvenku trochu přeformuloval, víte? Tak jo, potvrzujeme, že jste jmenovaný byl. To bych nechal. A vyzýval Blanické vojsko, aby nikam nejezdil. Já bych to teď neviděl jako pozvání vojska, ne? A vyzýval Blanické vojsko, aby nikam nejezdilo, že si s tím císař, pán Polanica. Pane přednostovi, se mi to počkal. No, a je to postavení, a teď se dívejte. Vstupu, Lenzi, povinnost po tom závala. Noviny máš? Jo, noviny jsem vzal. Nevěděl mi dozory. Hospodě to četli tady dá. Říkali, jestli to náhodou nebyl někdo od nás. Jo, tady. Nezvyklá podívaná se naskytla tuto neděli pražským výletníkům. Nedaleko převelká skuchle na ruce Vůkavy přehnal se skupina historicky krojovaný a několikrát zakroužila Lučinou. Pak se přišikovali a hleděli upřeně ku Praze. No, chtěl jsem vyndichnout se, vylákat z hrade. Všichni čekali, až se sejde publika. Když se tak nestalo, jestli otočili a nadšeně pozbuzování dětmi i dospělými vyrazili k Zbraslavskému brodu. Měli pražené zbraně? Ne, měli jenom takový mávátka. Viděli jsme zbytečně. Moment, úplně zbytečně to nebylo, postupujte. I když účast byla zřejmě menší, než účinkující čekali, neměla by vtipná myšlenka zapadnout. Kdyby se tu koně objevovali pravidelně, dejme tomu každou neděli, mohla by se stát i velká kukle. Oblíbený rozstavit. Já bych lidi každou neděli měl, já vemu ty ranu do cely a dám jí do rychtyku, aby to mučilo. Mám tam být takový pěkný pilník. Jo, kde by se tam vzal pilník? Tak, pánové, rozeběhnete se. A tu kouli musíte poslat tak, aby neštrejkla vozek. To by byl neplatný pokus. No, kdo těch kuželek shodí nejvíc, tak ten vyhrává.
Tak paní rytíři, já poběžím, aby potom nepřekážel. Ale to jsem se ještě chtěl zeptat, až já přijdu do školy a žáci se mi budou ptát. Pane učiteli, jsou tam, vědou, co mám tím svým studentům říct? Že tím studenti Blaník je nocleárna. Zbytnišky dalších stolet nepodmíněně, zapiš to. Jo. Tak já bych to shrnul. Máme své blanické vojsko, je dobře vycvičeno a vyzbrojeno, neustále v pohotovosti, bedlivě sleduje, co se v Čechách děje a čeká, až bude národu nejhůře. Říkám to dobře? No, dobře to říkáš, ale s tím řekni, že nikdy nebylo tak zle, aby nemohlo být hůře. Pane Jinku, házíte první. Tak spáj, páně rytíři, jo a děkuji vám za to zlato. Jsi to vydělal sám. Ježí, výborně. Hej, postavte na mě, pane učiteli. Ano, hned to bude. Hele, pojď si tak nehodit. Tak pověst nelhala, jsou tam a čekají. Teď mě neplak, nezoupej můj kraj. Ruce pryč, cizáku, zde domov můj není. Zvon se ozývá, stověst